Už druhý ministr současné vlády podal demisi kvůli opisování. Ministerstvo zahraničních věcí navíc kvůli sporu s prezidentem Milošem Zemanem svého vlastního ministra stále nemá. Jsou personální komplikace největším problémem současné vlády? Jak by měl český premiér vysvětlit svému italskému protějšku český postoj k migrantům? A jak chce TOP 09 odrazit ode dna své slabé preference? Mým dnešním hostem je předseda TOP 09 a europoslanec Jiří Pospíšil. Dobrý den. Přeji krásný den. Vláda dostala před necelými dvěma týdny důvěru a už má za sebou v úvodu zmíněné dvě demise. Jak zásadní problém podle vás právě personálie jsou pro současnou vládu? Je to velká slabina? Já si myslím, že se ukazuje, že vláda bohužel není personálně stabilní, že výběr ministrů byl možná malinko podceněn a že hlavně vládní strany nemají dostatek vhodných kandidátů, protože víceméně už je v tuto chvíli po druhé vybrán ministr, který není politikem, kterého vůbec neznáme, nevíme, jakou má třeba historii, není veřejně znám. A je to víceméně jakési personální záplatování současné vlády. Já si nepamatuji z minulosti, kdyby 14 dní po vzniku vlády již druhý ministr rezignoval. Opravdu v tomto směru je vláda Andreje Babiše unikátní. A samozřejmě to bude do určité míry komplikovat situaci. Ministerstvo práce a sociálních věcí, kde ministr rezignoval, má před sebou řadu důležitých úkolů. Doufejme, že tato vláda bude řešit důchodovou reformu, kterou předchozí vláda pana Sobotky neřešila. A je-li tam opět nový ministr, tak to samozřejmě přípravu takového důležitého zákona může komplikovat. Vy jste na svém Twitteru mnohem ostřeji kritizoval Taťánu Malou než pana Krčála. Je to tak? Postřehla jsem to správně? Samozřejmě, já jako člověk, který se celý život zabývá ministerstvem spravedlnosti a byl jsem 5 let ministrem spravedlnosti, tak mám logicky mnohem blíže k rezortu spravedlnosti. Taťánu Malou jsem kritizoval nejen za její diplomové práce, ale i za celkový přístup k rezortu. Pro mě zkrátka obtížně přijatelné, že se ministrem stává člověk, který o rezortu nic neví, nikdy se tomu nevěnoval a dostává to víceméně jako odměnu od Andreje Babiše za to, že Taťána Malá v době debaty parlamentu o vydání či nevydání Andreje Babiše, tak proslula výroky typu, že když někdo je premiér, tak by neměl být trestně stíhán po dobu svého premiérování. To znamená, že má jiná práva než my obyčejní ostatní občané. A to jsou výroky, které si ministr spravedlnosti nemůže dovolit. Tedy u Taťány Malé těch důvodů bylo mnohem více a u pana ministra Krčála to byl ten jeden. Vy jste, jak jste sám i teď řekl, opakovaně označil za nedůvěryhodnou osobu, řekli jste, že to byla ostuda, to, co se kolem ní odehrálo. Řekněte mi, jak mi můžete v téhle souvislosti vysvětlit to, že to byla právě TOP 09, kdo jí pomohl udržet na postu náměstkyně hejtmana v Jihomoravském kraji? To jste mi teď trošku zaskočil a přiznám se, že tuto informaci přesně nemám. Podívám se na to, protože tak koalice, asi chápete, že jako předseda strany přesně nevím, v jakém místě, v jakém kraji, kdy kdo s kým se domluvá na které osobě. Paní doktorko, opravdu. Já si myslela, že nevíte, ve kterém kraji máte koalici. Ne, tak to já vím, kde máme koalici, promiňte, ale samozřejmě konkrétní detail, zda paní Malá byla či nebyla součástí vládní koalice a z jakého důvodu, na to vám opravdu přiznám se otevřeně, neumím odpovědět. Řeknu tomu jenom obecně, že samozřejmě je jiná míra nároku na komunálního krajského politika, byť v takovýchto případech ten člověk, pokud má takovéto problémy, tak by ani jinou veřejnou funkci neměl zastávat a jinak fouká takzvaně, když jste ministrem vlády České republiky. Já si tu věc prověřím a pak vám na ní rád zareaguji. Nebudu tady vymýšlet nějaké falešné odpovědi, přesně neznám tu kauzu spojenou s paní Malou na úrovni Jihomoravského kraje. Já si k tomu přesto neodpustím ještě jednu poznámku, protože tu záležitost na úrovni Jihomoravského kraje komentoval náměstek pro školství, vědu a výzkum Jan Vytula, což je zástupce TOP 09 v jihomoravské vládě, který řekl, že důležitější je pro něj dobrá spolupráce než podezření z plagiátorství. Je to přijatelný výrok u někoho, kdo vede školství v krajském vládě? Pro mě osobně ne. Já jsem člověk, který, jak víte, jsem původní profesí vysokoškolský kantor, byl jsem také děkan, takže od mě nečekejte, že bych tady teď obhajoval výroky svého kolegy. Ten výrok je pro mě, pro Jiřího Pospíšila, obtížně přijatelný. Myslím si, že člověk, který je jaksi spojen s plagiátory, tak nemá vykonávat veřejnou funkci. Zdůrazňuji, že je ovšem rozdíl v tom, když jste ministrem vlády, kde to opravdu
úplně velký problém, má to i mezinárodní konotace, vytváří to určitý dojem o České republice v zahraničí a jiná je míra problému na úrovni kraje. Ale opět zdůrazňuji, ani v krajských radách bychom neměli mít lidi, kteří jsou spojeni s plagiátorstvím nebo řekněme jinými aférami. Takže je to něco, s čím vy osobně byste se nestotožnil? Já s tím osobně nesouhlasím a věřte, že bych takovýto výrok já sám osobně nikdy nepronesl. Řekněte mi, co považujete za další, řekněme nejpalčivější, nejaktuálnější problém té současné vlády, kromě o něch personálí, které jsou samozřejmě velmi viditelné. Jasně, pro nás je to legitimizace komunistické strany. Já chápu, že třeba pro některé lidi a pro mladší generace to tak silný problém není, ale pro mě politika vždycky nejen o dobré správě dané země, ale také o nějakých morálních pravidlech. A ve chvíli, kdy budeme pouze řídit zemi jako firmu, jak chce pan Babiš, a nebudeme uvažovat o morálních pravidlech a politické kultuře, tak ta politika se brzy zvrhne do pouhého manažerování a správy věcí veřejných despotickým způsobem. Já jsem velmi zklamán, že Andrej Babiš nakonec sáhl po spolupráci s komunistickou stranou, že nezvolil jinou variantu, že by sám nebyl premiérem. Hnutí ANO by samozřejmě vládlo, protože vyhrálo volby, ale takováto vláda by mohla být třeba s KDU ČSL nebo s jinými demokratickými stranami. Andrej Babiš chtěl být za každou cenu premiér, jasně to deklaroval a jaksi daň za to je, že máme komunisty 30 let po revoluci opět tady u moci a komunisté logicky budou ovlivňovat chod té vlády, protože komunisté nebudou tak nikoho z altruismu podporovat. Pro mě je to osobně velmi citlivá věc. Před 14 dny jsme si připomínali výročí zavraždění doktorky Milady Horákové komunisty, připomínali jsme si oběti komunistického režimu a teď mám trošku pocit, že při té důvěře vlády a to, co padlo po vyslovení důvěry třeba z úst premiéra Babiše, tak je, jako bychom zapomněli na naši komunistickou minulost, kterou bychom si měli připomínat. Výrok Andreje Babiše v Mladé frontě tuto sobotu, že komunisté jsou demokratickou stranou, já považuji, promiňte, za naprosto nepřijatelný. Takováto morální relativizace toho, co komunisté jsou zač a co způsobili této zemi, to já musím absolutně odmítnout. Takže to je asi to hlavní, co mě jako Jiřímu Pospíšilovi nejvíce vadí na vládě. Ale těch věcí je samozřejmě více. Dobrá, pojďme třeba k těm dalším, ano, které se již odehrávají, které se dějí. Andrej Babiš se dostal i do jednoho, řekněme, mezinárodně politického střetu, a to už se zmíněným italským premiérem Giuseppe Contem. Ten v otevřeném dopise pozval českého premiéra na jednání, a to proto, že vláda odmítla před pár dny italskou žádost o pomoc pro 450 běženců. Bylo podle vás správné té žádosti o pomoc nevyhovět? Já osobně si myslím, že ve chvíli, kdy Česká republika a v zásadě celá politická reprezentace odmítá povinné kvóty, přerozdělování uprchlíků proti jejich vůli po Evropě, a já na to mám podobný názor, tak bylo rozumné nabídnout italské straně nějakou jinou formu pomoci, než je přijetí uprchlíků, kteří do České republiky sami nemíří a nepožádali v České republice o azyl. Já jsem přesvědčený, že máme dát azyl tomu, kdo o azyl v České republice požádá a splní, zdůrazňuji, podmínky české legislativy, českých zákonů. Tohle je podle vás i to, co by měl Andrej Babiš, nebo co by měl český premiér vysvětlovat italské straně? Dobře, tak přímo tu prchlíky odmítla i rakouská vláda, nejsme jaksi jediná země, to je třeba otevřeně říci. Podle mě by měl Andrej Babiš určitě s italskou vládou komunikovat, měl by s nimi jednat, neměli bychom v rámci evropské úrovně mezi jednotlivými zeměmi si dělat, jak se říká, na schvály, nekomunikovat spolu a tak dále. Takže Andrej Babiš by se určitě měl s italským premiérem potkat, vysvětlit mu náš postoj a navrhnout jinou formu pomoci. Že dneska už vidíte, že i Angela Merkelová a jiní státníci v Evropě, kteří původně prosazovali rozdělování uprchlíků po Evropě proti jejich vůli, tak dneska říkají, že ten systém nefunguje a hledají jiná řešení. A to si myslím, že je strašně důležité. Posloucháte odpovědi předsedy TOP 09 Jiřího Pospíšila v dnešních 20 minutách Radiožurnálu. Neděsí vás nízké preference TOPky? Teď jenom předesílám, abych to uvedla do kontextu, že nedávný průzkum společnosti TNS Kantar pro Českou televizi vám přiškl 3,5%. Tak volíte ten nejhorší průzkum. Byly průzkumy, které nám přičetli. Já to chápu. Ne, ale tak já se zopakuju, jsou průzkumy, které nám dávají 6%. Tak zůstaňme u toho, který vám přisuzuje 3,5%. Dobře. Okamžitě máte pocit, že důvěryhodnější. Podívejte, paní redaktorko, já jsem v politice už dlouhou dobu a mě nějaký výzkum nevyděsí, protože vím, že výzkumy jsou o toho, aby agentury
redaktory měli práci a novináři měli co popisovat. V žádném případě to nechci zlehčovat. Ty výzkumy ukazují, že TOP 09 je v tuto chvíli na svých 5%, protože jste měl 49 a tak dále, že se nám zatím nedaří oslovat naše voliče, kteří nám před volbami odešli k Pirátům nebo k jiným politickým stranám. A já jsem přesvědčený, že odpovědí na to je v tuto chvíli to, že se pokoušíme třeba v Praze dát dohromady společný projekt se STANem za podpory KDU ČSL a ostatních menších středopravicových stran. Já vnímám z komunikace s voliči, s kterými se setkávám, anebo s nimi komunikuji přes mail a tak dále, že naši voliči očekávají od nás, že se pokusíme ty menší středopravicové strany dát dohromady do společných, alespoň volebních projektů. Ještě vteřinku k té topce. Vy jste na podzim nebo z kraje roku topku přebíral právě proto, abyste straně předpokládám zvedl preference. A strana na 5% byla, protože jinak by se nedostala do poslanecké sněmovny. Tak. A teď hovoříte, že při troše dobrého čtení těch průzkumů jste pořád na 5%. Takže to zvedání se zatím nedaří. Ale já jsem také, paní redaktorko, řekl, když se podíváte na všechny mé výroky, že to bude trvat, než se nám preference zvednou. Jako zkušený člověk, který už pár let se v politice pohybuje, tak vím, že změna názoru voliče je bytost rozumná, tak trvá určitou dobu, potřebuje argumenty, potřebuje k tomu, řekněme, nějaké další informace. A od počátku jsem říkal, že nějakou výraznější změnu v preferencích je možné čekat v druhé polovině mého mandátu. Můj mandát je dvouletý, jsem 6, 7, 8 měsíců v čele TOP 09, dal jsem dohromady koaliční projekt, jehož čele v Praze stojím, od něj si slibuju určité další posuny a také jsem všem straníkům říkal, v prvním roce nečekejte výrazné změny. Když se podíváte na často nám jaksi citovanou ODS, s kterou jsme často srovnáváni, tak chci upozornit, že Petrovi Fialovi, který ve své roli není úspěšný, trvaly 4 roky, když ty preference začaly růst. Já to nechci automaticky srovnávat, pouze říkám, že není žádný zásadní důvod, když jsme žili v době politické nestability, nebyla zde vláda, aby najednou v nějaké straně začaly výrazně růst preference. Tak možná by Miroslav Kalousek trochu oponoval tomu, zda jste přebíral topku ve stejné situaci, v jaké byla ODS, když ji přebíral Petr Fiala, ale to nechci srovnávat. To já si pouze říct, že růst preferencí nastal až po určité době. Ano, růstu to přesně tak. Jak moc je pro vás handicap to, že jste v Bruselu, že nejste v České poslanecké sněmovně, která je přece jenom hlavním kolbištěm tuzemské politiky. Že třeba při jednání o vládě vás zkrátka zastíňoval Miroslav Kalousek logicky z pozice předsedy poslaneckého klubu Topky. Je to slabina? To je taková častá otázka, na kterou často odpovídám. Já si myslím, že nikoliv. Když se podíváte do Evropského parlamentu, tak tam je celá řada předsedů politických stran, kteří jsou schopni na národní úrovni vykonávat národní politiku. Je to takový ten český pohled, kdy my stále máme pocit, že evropská politika je něco jiného než česká politika, že my nejsme součástí Evropy a že tady je česká politika, pak obrovská zeď a pak jsou ti v tom Bruselu. A když se podíváte na lídra slovenské opozice, pana Sulíka, který je europoslancem, tak si to, abychom vzali konkrétní příklad hned od našich sousedů přímo, tak vidíte, že to zkrátka je schloubitelné. Já politicky pracuji jak v České republice, tak v Bruselu. Samozřejmě máte pravdu, že je lepší, když je lídr politické strany na půdě poslanecké sněmovny, ale ve chvíli, kdy v daný moment nikdo jiný relevantní na předsedu TOP 09 nekandidoval. Já jsem se rozhodl do toho jít právě proto, abych začal vytvářet projekt spolupráce mezi TOP 09 a alespoň doufám STANem. Ten projekt nyní si v Praze vyzkoušíme. Já sám v něm hraji důležitou roli. To znamená, nejsem jsem lídrem této kandidátky a dělám maximum pro to, abychom na podzim uspěli. A pokud uspějeme, tak já samozřejmě se budu věnovat naplno pražské komunální politice a nebudu v Bruselu. To znamená, já jsem od počátku počítal s tím, že se více zapojím do politiky v České republice a v zásadě při své kandidatuře do čela TOP 09, tak jsem uvažoval o tom, že bych vedl pražskou kandidátku. A od té doby se na to připravuji. Tak ta spolupráce se STANem dlouho fungovala, než se rozpadla. Ale budete mít zájem příští rok kandidovat do Evropského parlamentu? Budou volby? Na to vám v tuto chvíli neumím odpovědět. Ve chvíli... Tak řekla, mě jde o to, jak vážně to myslíte s tuzemskou politikou. Ale to já vám řeknu. Ve chvíli, kdy uspějeme v komunálních volbách v Praze a já budu v nějaké pozici mít možnost podílet se na pražské komunální politice, pak nebudu kandidovat do Evropského parlamentu. Budu se naplno věnovat samozřejmě komunální politice v Praze. To tak zkrátka je. Jsou ve světě scénáře, s kterými já nesouhlasím, kdy třeba primátor Milána byl dlouhodobu i europoslancem. Já si nedovedu představit za sebe, a to tady říkám, kumulovat významnou komunální funkci v Praze, která by byla na plný úvazek s mandátem europoslance. Posloucháte odpovědi předsedy TOP 09, který je mým dnešním hostem, Jiřího Pospíšila.
jaké kondici je teď TOP 09, pokud jde o vnitřní spolupráci ve straně? Tam někteří komentátoři nebo novináři popisují určité generační střety, které tam jsou mezi starším a konzervativnějším křídlem oproti určitému mladšímu a liberálnějšímu. Jde to stělesnit například do odchodu starostky Prahy 3 Vladislavy Hujové za TOP 09 nebo bývalé poslankyně... A to jako mladší nebo jako starší? Jak to jako myslíte s tou paní Hujovou, abych to přesně... Přiřadila bych znamenal. I k tomu konzervativnějšímu křídlu. A nebo paní poslankyni Jitku Chalánkovou, bývalou poslankyni, která chtěla podporu v senátních volbách. Jak tyto odchody vnímáte? Jsou signálem nějakých rozepří? Ne, já samozřejmě chápu, že novináři, nevím, že to tak ve zlém, je to vaše práce, jako musí prezentovat určité změny a řekněme přirozenou generační částečnou obměnu, tak musí prezentovat jako střet. A to tak střetem není. Paní Chalánková odešla po tom, co nedostala podporu výkonného výboru. Já nechci rozebírat detaily z jednání tohoto orgánu, ale tam absolutní většina členů, starších, mladších, zkrátka paní Chalánkovou z důvodu, řekněme to, jak se třeba ona prezentuje, jak vystupuje, tak ji nepodpořili. To znamená, to nebyl střet konzervativců a liberálů nebo mladých a starých lidí. Často ten generační střet je prezentován na Praze. Ano, máte pravdu, že v Praze celá řada mladších lidí, pokud považujete lidi kolem 30-40 let, což nejsme žádní mladíci, nejsme žádný kindermanagement, pokud nás považujete za mladší, tak tito lidé, kteří působí v TOP 09, tak jsou teď na kandidátkách, vyhráli v primárních volbách ve svých místních sdruženích a dochází k určité obměně. Já to považuji za správné a přirozené a každá strana, která chce jaksi do budoucna působit, tak musí na své kandidátky brát i mladší lidi. Ale není to o tom, že by nám odešli staří členové a zůstali pouze mladší. Je to částečná obměna daná tím, že zkrátka se členové v jednotlivých místních sdruženích v Praze rozhodli, že třeba chtějí dát šanci na kandidátku novějším tvářím, novým lidem. Protože ne všichni zastupitelé, řekněme si upřímně, a to si vlastně budete souhlasit, za TOP 09 v těch posledních 4 letech na pražském magistrátu byli viditelní a byli výrazně aktivní. Já se na to ptám trochu i proto, že vy jste to pro časopis Týden komentoval tím, že tito lidé neunesli to, že neuspěli u svých vlastních kolegů. A to tak jako je samozřejmě. Což protože mě trochu tak... zarazilo u vás, který jste oznámil odchod z Občanské demokratické strany v roce 2014, pár dní poté, co jste neuspěl ve volbě. Tak víte, dobře, že tam byly jako ještě jiné argumenty a tak dále. No tak to úplně nesrovnáváte. Ke vší úctě asi srovnatelné, víte, že tedy jsem jasně udůvodnil, proč odcházím. Ale jestli mi dovolíte k tomu, tak ve chvíli, kdy někteří lidé, jako třeba paní Hujová, nedostali podporu od svých straníků ve své místní organizaci a zdůrazňuji, to bylo vysloveně demokratické rozhodnutí. TOP 09 na Praze 3, tak mě trošku překvapilo, že ve chvíli, kdy paní starostka dostala nějakých 10-15% v primárních volbách, tak v tu chvíli odchází. Tak já to nemyslím nějak ve zlém, ale je logické, že to je nějaká reakce na takovýto výsledek. A věřte, že my jsme demokratická strana. Předseda tu není od toho, aby určoval, kdo bude naším volebním lídrem. Já na to nijak nezasahuji. My nejsme ANO, které vytahuje králíky z klobouku a zase už máme za ANO nového lídra tady v Praze. U nás to probíhá ryze demokraticky. Já to plně respektuji. Pojďme ještě aspoň krátce k té spolupráci stran na středopravém spektru politické scény. Řekněme, vy vytváříte širokou koalici těchto stran v Praze. Jak ta koalice bude pevná? My jsme v minulosti totiž mohli sledovat řadu pokusů o spojení, které nedopadly. Jasně. Teď řekněme jste ve velmi sice malém, ale drobném sporu o to, která strana z toho spojení bude podporovat čí kandidáty v senátních volbách. Tak mě jde o to, jak pevné to společenství bude. Paní doktorko, já jsem přesvědčený, že bude pevné. Já doufám, že jsem znám jako konsenzuální člověk, který se vždycky snaží najít dohodu a jsem přesvědčený, že jak osobní spolupráce moje s Hanou Marvanovou, která je lídrem za STAN v naší koalici, tak s panem Wolfem, tak s ostatními kandidáty bude velmi, velmi silná, protože já třeba Hanu Marvanovou znám dlouhou dobu, dlouhá léta s ní spolupracuji. Spolupracoval jsem s ní jako ministr na protikorupčních zákonech a opravdu jsme přátelé a jsou tam jako silné osobní vazby a já doufám, že tato koalice po úspěšných volbách na podzim bude schopna řešit problémy, které v tuto chvíli Praha má. Samozřejmě můžete mít obavu o tu koalici, já teď vám mohu pouze říct svůj jaksi dojem, své přesvědčení a čas ukáže, jestli
vaše pochyby jsou na místě, nebo jestli se ukáže to, co říkám já. Hanu Marvanovou znám 15 let, 15 let s ní spolupracuji a naše spolupráce byla vždycky výborná. Ať už to bylo na ministerstvu spravedlnosti, nebo v neziskovém sektoru, kdy jsme společně bojovali proti korupci, ať jsme společně podporovali Pavla Zemana jako nejvyššího státního zástupce a jiné věci. A nebude třeba... Drobné rozepře samozřejmě mohou být, ale to patří k politice. My jsme demokraté, my ty věci si vždycky doufám vykomunikujeme a jsme schopni, nebo já doufám, budeme schopni najít kompromisu. A k té spolupráci se Stanem, ta trvala, jak víte, velmi úspěšně několik let, pak z osobních důvodů se rozpadla a vracíme se tedy k projektu, který zde byl a fungoval. Ještě prosím o velmi stručnou odpověď po volbách, ať už dopadnete jakkoliv, pokud se dostanete do pražského zastupitelstva, jak se vám povede diskuze třeba o spolupráci povolební s Občanskou demokratickou stranou? Jde mi o to, jaké se svými bývalými kolegy máte politické vztahy. Paní redaktorko, vy víte dobře, že já nikdy na veřejnosti nikoho neurážím, nikoho nekritizuji. ODS veřejně nekritizuji a ve chvíli, kdy ODS bude chtít s námi spolupracovat, tak protože je to nám programově blízká strana, tak my se spolupráci určitě nebráníme. Za nás, jak si je důležité, spolupracovat s lidmi, kteří mají podobný program a víme o nich, že budou schopni ten program realizovat. My jsme tady pro občany, nikoliv proto, abychom si vyřizovali nějaké osobní účty nebo nějaké osobní spory. Já s nikým žádné osobní problémy nemám a bude tedy záležet na ODS, zda bude chtít s námi spolupracovat či nikoliv. Děkuji. Takových bylo dnešních 20 minut Radiožurnálu s europoslancem a předsedou TOP 09 Jiřím Pospíšilem. Díky za návštěvu. Děkuji a přeji všem, pokud to jenom trošku půjde, krásné léto. A od mikrofonu se loučí Maria Bastlová.